Nohavicově malé domu a odkopu brankáře Šmukera Lokvent. Po souboji Gabriela s Hendrichem se publikum zbytečně rozčílilo na dobře pískajícího Pučka. O penáltě nemohla být řeč. Chviličku na to zaútočila Sparta. Obajděn dal Barankovi a na jeho míč do ohně si šikovně naběhl Fionko. Ve 26. minutě vedl mistr 1-0. Přestože měl územní převahu, sklidila úspěch akce houževnaté Opavy. Štefka dal na nohavicu a premiéra se novici slezského dresu Onderkovi vydařila náramně. Kolem do šatny vyrovnal. Stav se nezměnil ani po akci a střele rychlomaného Sionka. Střídající Zdeněk Svoboda našel po 6 minutách druhé půle Lokvencovu hlavu, ale se Šmukerem spolupracovala Tyč. Fotbalovější Pražané chtěli za každou cenu skorovat a Baranek překvapivou střelou spoza špiláčka brankáře domácích pořádně vystrašil. I Opava se snažila, Štefka v 81. minutě zacentroval a Fencel hlavou těsně minul, i když Poštulka míč kontroloval. Závěrečný nápor Sparty už nic nepřinesl, ani na druhé straně koncovka Janouška. A tak slezský fotbalový klub Opava Sparta Praha 1-1.